Ahoj, zdravím do České republiky, jmenuji se Andrea Kulíšková a právě se nacházím na nejznámějším šanghajském nábřeží Dubant. Studuji zde na Šanghajské sportovní univerzitě a veškeré své předměty absolvuji v čínském jazyce. Na svoji základní školu ze Šehejrovského vzpomínám velmi ráda a proto právě touto cestou bych chtěla popřát hodně úspěchů do příštích let a mnoho úspěšných studentů. Jelikož nás netlačí jen čas, ale i tahle spousta čínských obyvatel, chtěla bych se s vámi rozloučit a to ne jinak než čínským způsobem. Náš jen zaj taťa i čišo. Zatím, zatím, bye. Ahojte všichni na Heráku, jmenuji se Tomáš Kalas, hraju tady za tenhle ten klub. Pro mě tahle škola není jenom škola, kde jsem se musel učit, ale taky vlastně rodina, kde jsem vyrůstal. Doufám, že přesvědčím, nebo všichni, co zatím přemýšlíte o tom, kdo by šel na Herák, takže vás přesvědčím, abyste tam šli, protože není to jenom o fotbalistech, kteří tam mají výsledky, nebo o atletech, kteří tam mají výsledky, ale dokážete se tam naučit mnohem víc, než kopat do balonu nebo skákat přes překážky. Já doufám, že si zvolíte tuhle tu školu. Chtěl bych pozdravit všechny učitele, kteří to tam se mnou vydrželi. Chtěl bych poděkovat za veškerý přístup, co mi byl dán, a spoustu úspěchů, ať už učitelům, a nebo studentům, kteří tam přicházíte nebo zároveň jste. A mějte se fajn. Čau. Ahoj. Ahoj. My jsme bratři Jaludovi. Já jsem Tomáš a tohle je... Já jsem Emik. A díky škole, základní škole Heyrovského, umíme číst, psát a já k tomu počítat. Přejeme všechno nejlepší k významnému jubileu v základní škole, ať má takových skvělých studentů, jako jsme byli my s bratrem, dále a dále. Takže tady tohle video natáčím už asi po 150., protože nejsem schopná vměstnat všechno, co chci Hejráku říct do minuty. Tak aspoň rychle, stručně naposledy. Strašně ráda na Hejrák vzpomínám, je mi po Hejráku smutno. Přeju Hejráku minimálně dalších 35 let tak dobrých učitelů, jako jsem měla já, ať to byla paní učitelka Krejčiříková, Balíková, Drápalová, Trávničková, Tinklová a spoustu dalších. A musím za sebe říct, že se o tu školu vůbec nebojím, protože ji řídí samotný anděl, a která škola to má. A poslední věc, takový závazný slib, že pokud já jednou budu mít děti a budu bydlet v Olomouci, tak budou chodit na Hejrák, protože ta škola je opravdu prostě super. Takže já přeju Hejráku krásný výročí. Mějte se hezky. Tři a půl roku, co jsem opustil zdi z základní školy Hejrovského, a s láskou vzpomínám na tyto časy. Rád bych totiž doufám, že úspěšném složení maturity pokračoval na Univerzitu Palackého, odkud bych dále chtěl pokračovat do regionálního centra pokročilých technologií a materiálu, kde se právě zkoumá velice zajímavá látka grafen, která by v budoucnu mohla být použita právě k výrobě takovýchto speciálních zařízení se speciálními vlastnostmi. Děkuji za pozornost. Dobrý den, ahoj. Jmenuji se Petr Pospíšil. Hejrák. Je to vaše, moje, je to naše škola. Strávil jsem zde 8 roků. Myslím si, že byli super. Vzpomínám na učitele, vzpomínám na spolužáky, kamarády. Prostě byla sranda. Já budu asi pít, tak čert, aby to vzal, musel jsem prát a doma pomáhat, jestli tři dní, nechci se vymlouvat. V současné době pracuji v dopravním podniku města Olomouce jako výpravčí autobusového provozu, jako řidič autobusu. Takže naší škole přeji vše nejlepší a hlavně hodně žáků, kteří budou po letech rádi vzpomínat, tak jako já a moji spolužáci.
Ahoj, zdravím vás, jmenuji se Klára a právě teď studuju poslední ročník medicíny na Univerzitě Palackého v Olomouci a občas je to pěkná dřina. Je to už dost let, co jsem chodila na základní školu Hejrovského, ale pořád jsem jednou z vás. A této školu díčím za mnohé, obzvláště na to, jak skvěle mě naučili jazyky, díky čemu jsem mohla hodně cestovat a všude jsem se domluvila a obzvláště jsem mohla vycestovat na zahraniční stáže v rámci mého studia medicíny, jako je Srbsko, byla jsem taky půl roku v Německu a teď už se moc těším na stáž do Londýna, do neurologického centra. No a ráda bych taky vám i mé oblíbené škole popřála mnoho úspěchů, hodně radosti a hlavně, abyste všichni společně neztráceli naději. Tak se mějte hezky, ahoj. Zdravím, jsem Lukáš Arbajt. Na školu Hejrovského jsem chodil v polové třídy k paní učitelce Balíkové. Rodiče mi odmala říkali, ať nespolíhám na fotbal a radši studuju, což jsem také udělal. Teďka studuju Vysoké učení technické v Brně. Školu Hejrovského vám doporučuju, protože je tam skvělé učitelé, skvělé prostředí, a kteří vám vždycky pomůžou, vždycky mi vyšli stříc, takže pro mě je to nejlepší škola, kterou si vaši děti můžou vybrat. Ahoj, Hejráku. Je mi ctí, že ti mohu k 35 letům tvé existence popřát mnoho šťastných žáků a učitelů a hodně úspěšných absolventů, kteří na tebe budou s láskou vzpomínat. Přesně tak, jako já a kluci z fotbalové třídy narození v letech 89-90. Tak hodně štěstí. Takže ahoj všichni, zdravím celý učitelský sbor Hejrovského, ten, který neznám osobně, tak zdravím taky. Já jsem Iva a chodila jsem na Hejrák do sportovky a je to už mnoho let. Vyšla jsem devítku v roce 2002 a musím říct, že škola jako je Hejrák byla pro mě neskutečný základ. Jo. Mám tam spoustu přátel do dneška z té třídy a všechno to vlastně má na svědomí jako i ten sport, že prostě jsme byli vždycky zvyklí být soutěživí, zároveň být tým, být férový a tak dál. No a hlavně zůstat sami sebou. Takže já si myslím, že se mi to docela povedlo. Mám skvělou práci, žiju v Praze a ten základ je prostě neskutečný. Já přeju Hejrovskému jako základce prostě, aby fungoval dál. Jako je to fakt pro mě srdcová záležitost. No a jak se říká škola základ života, tak pro základní školu Hejrovského to platí dvojnásob. Takže krásný výročí. Ahoj. Ahoj, jmenuji se Lukáš Odis a ve fotbalové třídě na Hejráku jsem strávil poslední 3 roky svých studií na základní škole. Velice rád na ty časy vzpomínám, především pak na naší třídní paní učitelku Balíkovou a Hejrák doporučuji jednoznačně všem, kteří váhají na volbu základní školy. V fotbalu jsem se rozhodl zanechat, aktuálně se věnuji podnikání a managementu a proto zdravím ze své současné školy Newton College v Brně. Dobrý den, jméno je Marek Pial a jsem studentem posledního ročníku lékařské fakulty Univerzity Karlovy. Absolvoval jsem základní školu Hejrovského, na kterou dodnes velice rád vzpomínám. Tímto videem bych chtěl pozdravit pana ředitele Angela a nejlepší třídní učitelku paní Balíku. A dále bych chtěl poděkovat celému učitelskému sboru za to, jak mě kvalitně připravili do dalšího studia a pomohli mi tím si splnit svůj sen, stát se lékařem. Děkuji. Martin a tohle je František, všichni chodíme na Hejčín a chtěli jsme vám říct, abyste šli na Hejrák, protože... Je to nejlepší škola pro vaši budoucnost. Já osobně bych chtěla po Hejčínu pokračovat na právnickou fakultu. Já bych chtěl jít na dopravní fakultu do Pardubic, studovat kolejová vozidla.
A já bych se chtěl věnovat oboru fyzioterapie tady v Olomouci na Univerzitě Palackého. Na Hejrách jsem chodila od 1. do 9. třídy, kdy jsem si našla spoustu kamarádů, který mám i doteď. Někteří jsou, některá je moje kosmetička, ostatní potkávám venku. A momentálně jsem se úplně minula toho, co jsem vystudovala, mám ekonomku. Na Hejrovského jsem chodila na angličtinu, do jazykovky. Ale teďkom žiju v Německu přes léto, ve Švýcarsku, v zimě, kde momentálně jsem. Tohle je moje práce a užívám si to a mám na Hejrovského jenom ty krásné vzpomínky, takže si tam určitě to chození užívejte a pozdravuju vás. Zdravím Hejrák, mě jmenuje Horák Pavel a je mi 28 let. Základní školu Hejrovského jsem navštěvoval do roku 2003 a to mě nasměřovalo až tam, kde jsem teď, a to v Praze, kde pracuji jako fyzioterapeut. Takže zdravím Hejrák a přeji hodně šťastných let a spokojených studentů a taky učitelů. Ahoj, zdravím všechny na Hejráku. Doufám, že si svůj čas na téhle škole užíváte minimálně stejně, jako jsme si ho užívali my před zhruba 10 lety. Chtěl bych vám říct jenom jedno, ať už budete chtít být doktorem, profesionálním sportovcem nebo třeba právníkem, věřte tomu, že Hejrák vám k tomu dá ten nejlepší základ a pak už to bude jenom na vás. Takže makejte, bojujte a třeba se někde potkáme. Ahoj. Zdravíme Hejrák a všechny Hejrákovce. Chtěla bych Hejráku popřát všechno nejlepší k 35. narozeninám a taky bych chtěla poděkovat za to, za ty krásné roky, co jsem tam strávila a za všechno, co jsem se na Hejráku naučila. Všechno nejlepší! Studoval jsem základní školu Hejrovského, což je podle mě jako nejlepší škola v Olomouci. Dělám koulí v atletice a můj nejlepší výkon je 19.37, což je druhý nejlepší výkon v historii České a ukážu vám jeden. Ahoj, já jsem Martin Konečný, studoval jsem na základní škole Hejrovského v Olomouci. Moje hlavní disciplína je skok vysoký, nejlepší výkon je 180 cm. Potom jsme za to nastoupili, jsme zaběhli český rekord na štafetu. Ta škola je úžasná, je tam nejlepší atmosféra, úžasní učitelé a učím si tam měli jít a já vám ukážu nějaký. Takže zdar, já jsem vystoupil na základní škole Hejrovského, která je fakt jakože dobrá, které se mi fakt líbí a to je tam jak atletici, kterou dělám hrozně rád a ukážu vám něco málo, co dělám tady chci být. Takže jako, já vám překážu. Bylo se vám ukázat něco málo z toho, jak by měl vypadat překážky a vlastně mají nějaké umístění pro mistra mistrovství České republiky v Haligrádu. Hejrák v mém životě sehrál důležitou roli, protože díky němu jsem měla neskutečné dětství. Zažila jsem skvělý třídní kolektiv a poznala jsem super učitele, díky kterým jsem se potom v budoucnu rozhodla stát se taky učitelkou. Takže tímto videem bych chtěla poděkovat téhle skvělé škole a popřát jí mnoho dalších úspěchů a super učitelů a žáků. Thank you.
Ahoj, zdravím Hejrák, jmenuji se Veronika a už je to 8 let, kdy jsem ukončila povinnou školní docházku na základní škole Hejrovského. V současnosti dokončuji magisterské studium na Vysoké škole v Praze a zároveň se s týmem Olympia připravuji na mistrovství světa v synchronizovaném bruslení, které se koná letos v Budapešti. Studovala v letech 96 až 2003 a na tyto roky moc ráda vzpomínám. Tím nejlepším zážitkem pro mě byl desetidenní zájezd do Anglie s ostatními spolužáky a s paní Baríkovou, kterou tímto zdravím. Hejráku bych moc ráda popřála všechno nejlepší k 35. výročí a do ostatních let spousty spokojených studentů. Zdravím, milí učitelé, žáci a všichni, kteří uvidí toto video. Jsem Tomáš Větiřík a základní školu Hejrovského jsem absolvoval v roce 2002. Navštěvoval jsem sportovní třídu, kde jsem potkal spousty fajn lidí. Mimo atletiku jsem ještě absolvoval basketbalové tréninky, takže jsem se ani minutu nenudil. Sportu se věnuji nadále, ale mými koníčky jsou teď spíše muzika, a má kapela a novinařina. Už 4 roky pracuji v novinách. A začínal jsem jako redaktor a nyní jsem na pozici zástupce šéfredaktora olomouckého deníku. Blahopřeju škole k jejím 35 letům a všechny vás zdravím a přeju mnoho pozitivních zpráv. Zdravím všechny na Hejrák, tady ze své kanceláře v mateřské škole Comenium. Hlavně teda paní učitelku Balíkovou. Jinak teda musím říct, že na Hejrák mám ty nejlepší vzpomínky, strašně ráda na něj vzpomínám, byli jsme úžasná parta. A přeju Hejráku mnoho úspěchů do dalších let. Myslím, že to je skvělá škola s výbornými výsledky a přeju jim jenom to nejlepší. Ahoj, zdravím z Břeclavské nemocnice a chodila jsem na Hejrák. Hejrák je moje srdcovka, protože jsem tam našla přátele. Moc mu děkuju za vše. Teď zrovna pracuju na tom. Ahoj. Jsme na Hejráku. Jsme se tady seznámili velice vtipně za nás. Velice jsme se tady seznámili. Jiní lidi. A celý 9 let jsme si užili mnoho legrace a proto? Proto to nejde jinak, než vtipně toto video. A proto je pro nás velmi těžké natočit toto video. Jsme chtěli tady ten pobyt na Hejráku nějak zhodnotit, protože nás to tady naučilo spoustu věcí a je to naše srdcovka. Je to naše srdcovka. Jsme se rozhodli, že místo slov Na místo slov bude nejlepší to ohodnotit s citem a tak, jak to nejlépe umíme. 10 bodů! Mám to tady rádi. Bylo to tady super! A moc se
rádi se sem vracíme, což uvidíte jako důkaz hned za chvilku. Dobrý den, jmenuji se Kateřina Čaken a zdravím vás z Istanbulu ze svého pracoviště NMF University, kde na katedře cizích jazyků vyučuji angličtinu. A právě na Hiráku jsem s angličtinou začala, tam jsem se naučila svá první slova a první fráze a dodnes je to mé hobby a nyní i povolání. A krom dobrého vzdělání jsem na základní škole Hejrovského získala i spoustu skvělých přátel, s kterými jsem dodnes v kontaktu a kdykoliv se do Čech vracím, tak jsou to jedni z prvních lidí, které kontaktuji. A i na mé svatbě má svědkyně Kamila Nekardová, dnes už lovnická, vzpomínala na den, kdy jsme se na Hejrovského potkali vůbec poprvé a stali jsme se nejlepšími kamarádkami a jak nám to vydrželo až doteď. Takže Hejrák místo dobré vzdělání a dobří lidi. 8. leden 2016 startujete s rádiem Haná 5 hodin 57 minut, 6. hodina je před námi a chystáme nejlepší hudební výběr činesky. Vychutnáme si taky R.E.M. Imitation of Life. Poslouchejte nás dál a mějte krásné páteční ráno. Rádio Haná 5 hodin a 57 minut. Hezké ráno vám všem, co se právě teď díváte na tohleto video. Paní učitelka Balíková mě poprosila, mimochodem nejlepší učitelka na světě, vlastně teďka asi zástupkyně a později s největší pravděpodobností i ředitelka nebo ministryně školství, mě poprosila, jestli bych nahrál nějaké krátké video. Já jsem třeba na Hejráku měl pana učitele Václava Jílka, teďka trénuje olomouckou Sigmu, měl mě na tělesné výchově, já mu říkám, pán učitel, já vám říkám, jednou budu běhat po trávníku olomoucké Sigmy. Sekl jsem se jenom trošku, neběhám po něm, ale chodím po něm jako moderátor. Zdravím všechny, co jste na Hejráku. Lukáš Kobza, Rádio Haná. Čau. Dobrý den, zdravím všechny příznivce Hejráku. Jmenuji se Jakub Štábl a na základní škole Hejrovského jsem absolvoval v roce 2005. Ve stejné firmě tedy dále pokračuji i po škole a je to firma, která se zabývá napojením softwaru, které jsou určeny výhradně pro nabídkářský průmysl. No a velkou část mojí práce také tvoří komunikace přímo s výrobcem tohoto softwaru, což je německá a belgická firma. Komunikujeme samozřejmě cizím jazykem, což je v mém případě angličtina. A za tu znalost angličtiny určitě vděčím Hejráku, konkrétně pak paní magistře Ludmile Balíkové, za což tímto velice děkuji. No a všem uchazečům a studentům Hejráku určitě doporučuji, ať využijí všech možností, které jim škola v tomto směru nabízí, tedy ve studiu cizího jazyka, nebo ať bez pochyby vám potvrzuji, že znalost angličtiny je prvním krůčkem do vysněného povolání. Ahoj, jmenuji se Lukáš Běn a na ZŠ Hejrovského jsem chodil v letech 93 až 2002. Pracuji v oboru automotiv, plánování projektů, momentálně v projektu pro Volvo. V současné době se stěhuji za přítelkyní z Mladé Boleslavy, kde mám už novou kancelář a kde vypomáhám přítelkyní na statku. Pusť to tam. Ahoj všichni, já se jmenuji Tomáš Arnošt a základní školu Hejrovského jsem navštěvoval v období roku 1993 až 2002, tedy před mnoha lety, před mnoha méně kily a ještě tehdy s bujnou hřivou na hlavě. Nicméně i přesto na toto období vzpomínám velmi rád a o základní škole Hejrovského mohu hovořit jen v samých superlativech. Já nyní pracuji jako samostatný advokát s výkonem mé advokátní praxe v Přerově a myslím si, že i základní škola Hejrovského svým způsobem položila pevný základ mého budoucího vzdělání. A proto základní škola Hejrovského přeji významnému jubileu všechno nejlepší, mnoho úspěšných žáků, kteří jednou budou moci vzpomínat na léta strávená v této základní škole v dobrém, tak, jak na ně mohu vzpomínat i já. Ahoj, zdravíme Hejrák. Bylo to nejlepší prožitých 9 let našeho života. Hejrák má velice jazykových a sportovních úspěchů. Jsou zde učitelé, kteří nás toho hodně naučili. Hejrák nám moc chybí a rádi na něj vzpomínáme.